Vzpomínám si na jednu prastarou anekdotu, kterou mě vyprávěl můj táta, když jsem byl těsně před nějakou nakládačkou. Stranický funkcionář obvykle dopadne moc špatně. A tak se spolu poraďme, jak ten maraton poběžíme, co nám na trati překáží a jak si můžeme navzájem pomoct, abychom doběhli se ctí. Děkuji soudruhu tajemníkovi za zajímavý a poučný referát a otevírám diskuzi. Nechceš si to aspoň rozmyslet? Kladeš to soudruhu jako otázku? Samozřejmě, že ne. Já jsem se, soudruho inženýre, s tebou chtěl poradit. Já bych chtěl soudruzi jenom připomenout, že strana je založena na principu demokratického centralismu. A jak jsi přišel na to, že bys tu funkci mohl dělat? Protože se mě dělá blbce! Přece jenom seš mladý kluk. Cože? A vůbec seš celá taková nějaká pěkná. Byl za mnou Honza. Nejdřív mi pověz, co ty si řekl jemu. Vyptal jsem se ho na jeho důvody. Táto, můžeš mi povědět, co jsi mu vlastně řekl? No to je těžko říct, co? Nerozumím. Hle, Lído, pochop, že to není darebák ani lehkomyslný člověk. Táto, tohle se ti stát ve straně, tak řekneš, že je to zrada a s tím člověkem v životě nepromluvíš, ten pro tebe neexistuje, toho prostě vymažeš. Spíš to. Proč mě vyprávíš takovéhle věci, když sám dobře víš, že to není pravda? Tak kde to vázne, všichni postávají před síni, nikdo nejde dál. Zdravím tě, soudruhu pláteníku. Čest práci, soudruhu tajemníku. Buď zdrav. Čest. Čest. Janičko, zeptej se všech, co budou pít, pak to tady zavřeme na čtyři západy a nevylezeme, dokud se neporovnáme. Co tam jde? No dejte mi pár lahví červeného, asi tak 5 nebo 7. A potom nějakou bombonieru a láhev koňaku. Zdraví. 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 Soudruhu vedoucí tajemníku. Ty bys pro mě neměl 3 minuty, že ne? Ne. A můžeš mi říct, co tak hodnotného po večerech děláš? Ne. Jak myslíš? A ožeň se klidně se svojí mutrlinkou. Já ze svého místa ředitele pobočky státní banky myslím, že by to byla křivda. A přes hubu bys nechtěl, dětku plesnivej? Děkujeme soudruhu vedoucímu tajemníkovi za jeho moudrá a podnětná slova. Tak, teď soudruh předseda Ondříček. Tady, já už jdu. Já tě zdravím, soudruhu předsedo. Tebe zítra sežeru ke svačině. Přijď tak kolem 10 dopoledne. Tak buďte zdraví, nashledanou.